Poslední červnová neděle v Lednici už tradičně patří koncertu Hudby hradní stráže a policie České republiky a ani letos nebyli posluchači o tento jedinečný zážitek ochuzení. Program a obsazení hudebního vystoupení se každoročně mění a stejně tak byl aktuální 8. ročník obohacen o hudbu ministerstva vnitra Slovenské republiky. Ten kalendář hudby nebo možnost použití hudby s manažerem už řešíme rok. To znamená, už rok dopředu ví, že některé termíny jsou pravidelné, tak už to v rámci možností je plánováno. Například vánoční koncerty, které nám hrají v Brně, tak prakticky plánujeme už v lednu prosincový koncert. A stalo se jakýmsi pravidlem opravdu, že v Lednice je plánována vždycky na poslední víkend v červnu s tím, že tomu předchází samozřejmě koncert v Luhačovicích. Já vždycky říkám, že když naše hudba hraje, tak na Hradě Pražském, v Lázni v Luhačovicích a na zámku v Lednici. Já jsem moc rád, že do obce Lednice tato dvě hudební tělesa společně zavítala. My už s hudbou hradní stráže máme relativně bohaté zkušenosti, protože zde byly po 8. a je to vždy nádherný koncert. Teď to pravda bylo ještě zpestřeno těmi dalšími vynikajícími hudebníky ze Slovenska. No, zážitek, myslím si, obrovský, zvláště duet obou zpěvaček, paní Brožové a paní Urbánkové, myslím, musel nadchnout všechny. Já vždycky říkám k tomu koncertu, že ani neumíme docenit, co se nám tady podaří dostat do Lednice, protože hudba hradní stráže je samozřejmě hudební těleso, které si nevybírá své návštěvy podle libovůle nebo podle komerčních záležitostí, ale podle toho, jak mají čas a myslím si, že máme velké štěstí, že pravidelně vždycky koncem června navštíví Lednici. Mezi prvořadé povinnosti hudby hradní stráže a policie České republiky patří zajištění hudebního doprovodu při všech státních ceremoniích na Pražském hradě, ovšem aktivně koncertuje po celém světě. Pochlubit se může opravdu rozmanitým repertoárem, který si mohou pravidelně vychutnávat také posluchači v Lednici. O tuto krásnou tradici se před 8 lety postaral současný krajský ředitel policie České republiky Leoš Tržil. Řekněme to tak, že jsem se pokusil před 8 lety získat hudbu hradní straže do Lednice na první koncert. Tehdy ten koncert byl shodou okolností s dvěma orchestry, to tady byly ještě kolegové z Holandska. A za rok jsme si řekli, mohl by tady být znovu, a tak stalo se takové pravidlo, takže ve finále řekněme to, že vznikla jakási pravidelnost, kdy opravdu už si někteří místní, a teď to nechci přehánět, ale nebudu představit, že by prázdniny začínaly bez tohoto koncertu.